Dobrý den, milí přátelé. Já vás tady všechny srdečně vítám, tady před polednem. Za chvilku vypukne ta úžasná záležitost křes této knihy. Tak já vás tady vítám společně s Inkou Delehovou. Starou. Ano, je mi ctí a taky vás moc všechny zdravím. A obdivuju, že jste i z dálky dojeli, abyste byli přítomni a přitom takhle po ránu, protože pro mě jsou rána taky takový období nevelké činnosti. To už jsi jak Vašek Jiráček, ten mě křičel tu minulou knihu a ten říkal, já jsem musel stávat strašně brzo a to bylo nějak kolem 12.01 hodiny. Ten mě křičel v prosinci tu Hvězdnou bránu. A my to máme tak jako krásně astrologicky naplánovaný, že to chceme pokřít v 11.35, za což děkuji kamarádce astrologce Zuse Křivolávkové, že jsou krásné energie, tak chceme, aby toto naše společné děťátko, to je hezký mít společné děťátko. No, zrovna na tím přemýšlím, že mě nedošlo, jak je to závažná situace. Tak já, moje už je to pátý, ale první společný s tebou teda. Moje je to něco přes 350 děťátek, ale tohle je první s tebou. Zasloužila matka. Ale jo, zasloužila matka, ale to je úžasný zase, ty se činíš teda, no. Ty jsi taková ta královna, že jako mají včeličky. A k tomu se dohnat. Inka byla ochotná ilustrovat mi tuhle pohádku. Já jsem ji psal tak skutečně jenom s odstupem mnoha dob. Tam byly třeba půlroční pauzy nebo i roční pauzy, asi tak 2 roky. A protože všichni se mě diví, že pořád vydávám další knihy, ale oni netuší, že já mám ty knihy všechny tolik rozepsaný. Jako teď už mám asi 7 let rozepsanou Barbu Streisandovou. Jak jsme se s Inkou seznámili? Já jsem měl pocit, že nás seznámila Hanka Sinková, ale ona, když jsme to probírali... Nepřímo s Inkou. A ona tvrdila, že to bylo jinak. Já jsem kdysi mívala galerii blízko Národního divadla a tam dceruška Hanky a někdy i Hanka vystupovali, protože jsem tam měla jeviště a takový divadýlko malých forem, protože já miluju divadlo a hudbu. A tak jsem to spojila s tím uměním hmatatelným. A Miloš tam přišel. Tam jsem přišel nějak, že jo. Poprosím Hanku Křížkovou, která bude naše vzácná komutra a sudička, která nám tuto knížku pokřtí. Takže já bych ráda popřála této knize. Je to vlastně první pohádková kniha tvoje. Ano. A já pohádky miluju, protože všechny pohádky mají šťastný konec. A život někdy s náma trošku zamává, že ten šťastný konec já nemá. Já se přestoupím, ale, protože i jsme chtěli být tady, že jo? Ale pohádky... Pojďte, Inko. Pojď sem, Inko. Takže pohádky mají krásný konec a já si myslím, aby se ten krásný konec zkrátka dostal ke spoustu čtenářům, aby knížka pohádek měla úspěch nejen u dětí, ale i u nás, u dospělých. Takže děkuji. Přeju hodně, hodně štěstí. Ještě žená lamino. Tak taky trošku polejem. Taky. Aby jsme jí popřáli do života hodně úspěchů. Na úspěch vaše knihy. Díky moc. Já. Díky moc. Ještě jestli můžu, tak bych chtěla dodat, Miloš tady tak milé a vlídně řekl, že má radost, že jsem se ujala knížky. Musím říct, že pro mě to byla velká radost, protože Milošek má veliké znalosti o Egyptě a i když tady v té pohádce úplně to není vidět, co všechno ví, tak přece jenom to z ní vyznívá a moc se mi hezky ilustrovala. Je to pro mě veliká příležitost, děkuju. A s Milošem spolupráce byla fajn. Byla bych sice ráda, kdyby na to bylo bývalo více času, protože to bylo velice náročné, ale nějak jsme to zvládli, sama nevím jak. A děkuju taky pánům grafikům, že tomu dali takový ten kabátek hezký. Ano, musíme poděkovat Michalovi Stupkovi, Petr Stupka tady není, ještě kolega Ludvíčáček, taky díky, kluci, díky. Kluci mi dělají všechny knížky. Takže i na vaši počest a vlastně vás všech, protože kdo víc je inspirací než naši přátelé. Takže přátelé. Takže připijme. Tady pijte, veselte se, jeste. Přátelé, kniha se zrodila. Naše společné děťátko s Inkou.
mé páté, její 326. se narodilo, takže si ho užívejte tady, obslužte se tady, jídla, pití je dost a teď snad bude i chvilka na to si průběžně s jednotlivými z vámi popovídat.